Vážený pane prezidente, milý pane premiére, drazí soukmenovci, havlističtí banderovští fašisté. Pane premiére, dnes bych se rád trošku obrátil, otočil za tím vaším krásným projevem, který jste měl o víkendu na sjezdu vašeho hnutí Ano. Byl to pěkný projev. Řekněme si na rovinu, pořád ještě vaše projevy nedosahují oné myšlenkové hloubky a hm, jak si... Práce s fakty, jako projevy pana prezidenta, ale už se mu docela zdatně blížíte. Těch myšlenek tam byla spousta, bylo to košaté, ale mě osobně nejvíce zaujala ta myšlenka, že ano, nepotřebuje žádný program, protože vlastně je tady pro všechny. Oslovuje tak nějak všechny. To se mi strašně líbilo. Já bych v tom viděl obrovský prostor pro ušetření peněz. Víte, proč mít ostatní politické strany, když tady máme jednu, která je vlastně pro všechny? Kdybychom ty ostatní, tím pádem tedy z logiky věci vyplývající zbytečné strany, zrušili, ušetříme za volby, ušetříme za všechny ty šarády a možná, že bychom mohli mít i menší parlament. Prostě, vydělali bychom na tom všichni. Já jsem se schválně díval do Wikipedie, protože mi něco říkalo, že takový pokus už tady byl, a skutečně byl. Ve 30. letech v Itálii, v Německu už to takhle zkusili a třeba na vývoj dopravní infrastruktury to mělo úplně neuvěřitelně pozitivní vliv. Tehdy se dálnice stavili, no jedna báseň. Takže to bylo skvělé. Ale abych, pane premiére, vás jenom nechválil, víte, byla tam i taková jedna věc, která mě trošku zaskřípala. Vy jste doslova řekl něco jako, že my jsme geneticky předurčení k úspěchu. Pane premiére, to nebylo úplně šťastné. Víte, vy Slováci jste určitě geneticky předurčení k úspěchu a konec konců váš příběh to tak i přímo demonstruje. Ale přece jenom, víte, z hlediska té většinové české populace to trošku vypadá, že ten úspěch spočívá v tom, že jako nám Čechům budete vládnout a to možná ještě na to není úplně každý tady v této zemi tak zcela zralý, že? Vemte v úvahu, že přece jenom tady je ta nešťastná tradice těch defenestrací a podobně. Ale jinak jen tak dál, pane premiére, jen tak dál. Já vám rozumím.